Tak, jsme na krajském úřadě. Moment, už to vysíláme? Můžem? Aha, můžem. Jo. Podívat, jestli je mají takovou hrůzu, jo. Teda fakt nějak skáče divně. Jo, opravdu. Tancuje, je to ten úřad. Nějak jako je pokroucený. Ne, on tancuje. Jak ten úřad asi, no.
A když tak se zkuste zeptat na někdo mnou, proč to tam máte za zápis? Jestli to ví. No, ale tak jako... No, to jsem to, co jsem udělal. Asi by měl věc, tady má jeden nějaký rejstřík. Tak třeba neinformovali všechny zaměstnance, třeba to ví jenom, co já vím, hejtmanka, no, radní. No, musí vědět, takový systém tady a vrátno. Nebo to je jako jenom v vašem případě, jako? No, ne, no, tak to nevím. Musí, jo, no. To to utočím. Musíme upravit techniku. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý. Tak co? Jo. Jo, jo, jo. Tak co, můžeme dál? Dobrý den. Dobrý den. Takže to je úřední jednání, že? Výborně. Takže jenom pro pořádek, jako, se, my jsme se chtěli zeptat toho pana... Vstupu krajské úřady a pak dopis, který jsem teda krajským úřadu napsal, že pokud neuznává námitky výsotnosti, tak v tom případě je to odvolání a měl by to vyřídit, na to krajský úřad reagoval a reagoval až ta rozhodnutí má tady to máme. Vy zmiňujete ten dopis na Facebooku, který uvádíte, že jsme na něj reagovali. No, to byl ten, jestli se nepletu, 115.11, kde jste psal, považujte to za odvolání. No, no. My jsme na základě tady toho vašeho přípisu dali spisový materiál, který jsme na ministerstvu vnitra. Vydali, že jsme nečinní. No. A ministerstvo vnitra učinilo opatření proti nečinnosti učinilo. A přikázalo vám, abyste ty vaše podání, které jste učinil, které byly nazvány jako námitka nicotnosti, a požadoval jste konstatovat volitu, aby jsme posoudili jako odvolání proti rozhodnutí úřadu. To nám sdělilo by? Jestli se to někdy koncem prosince, A on trval ještě do konce dne, ještě to řekli. Ano. Tak on ten náplatný přeskupový agendy, kde tady byl jako relativně značený. A je jenom náhoda, že teda je to týden po tom, co byly podány žalobu proti nečinnosti? Jo, to, že byla žaloba podána proti nečinnosti, jsme zjistili z toho, že nám přišlo od soudu vlastně rozhodnutí o tom, že jste vzal žalobu zpět. A my jsme to město žalobu podal vůbec nevěděli. Takže byste to teda podali vůbec, nebo vydali vůbec ke tomu? Vydali jsme to, no, samozřejmě. No. Tak a jak je teda možný, že za téhle situace městský úřad nebyl se nám snažil právní moc a přihlásil se to podat pro něco lepší řízení? Já jsem se tam přihlásil podat i pro něco lepší řízení, tak to neznáma není. Nevím, že jsem městský úřad nebyl se přihlásil podat pro něco lepší řízení. Dobře, tak proč tam značil právní moc? Protože se domnívám, že my jsme původně rozhodli jako právní moc. Není. Jako, nikdo mi nezdělil, že by to vlastně řízení stáhnul na to, že by se omluvil. Teda trhnicovéčné řízení vám nemůžu jakkoliv se k tomu vyjadřovat. Ještě vaše trhnicovéčné řízení, jestli to překvapu. No, to samozřejmě do toho se vůbec nechci vyjadřovat. Ale, Je to činnost Městského úřadu v Nymburce. Jo? Sice zasáhnul teda do mých práv, ale Městský úřad v Nymburce. A na základě vašeho rozhodnutí. Nebo listiny, kterou měl za rozhodnutí. Následně přesně, jak to tady popsal kolega, tak to bylo postupeno jako ministerstvo, to učinilo opatření, aby jsme podle toho konali. Proto teď existují vlastně dvě rozhodnutí, proti kterým teda... Takže Městský úřad v Nymburce teda bez konzultace s váma si tam vyznačil právní moc, rozumím tomu dobře. Městský úřad v Nymburce získal od nás sdělení o tom, o té nicotnosti, což není řízení odvolání. Jo.
Říkám, my jsme to posoudili jako námitku nicotnosti, protože celou dobu se tak ty podání jmenovaly a vlastně svým obsahem bych řekla, že z velké části do té nicotnosti směřovaly až no. na nějaké poslední dvě věty v jednom z těch odvolání. A to ministerstvo vnitra posoudilo jako odvolání. Takže nás poučilo o tom, že jsme měli rozhodnout o odvolání. To jste říkala, to já vím, mě zajímá na základě čeho městský úřad v Nymburce se vyznačil právní moc. To je oddělení samozřejmě, asi pravděpodobně, ale to bych spekulovala. Takže jejich právní znalosti nestačí ani na to, aby počkali na vyřízení odvolání. Je to tak? To nemůžu vůbec takhle zkvámit. No je to tak, já jenom konstatuju skutečnost. Oni ani nevěděli o tom, že vy jste nám poslal jakoby nějaký... Že jsem poslal odvolání, to věděli. To ano, ale my jsme jim sdělili, že to nepovažujeme za něco k nějaké rozhodnutí. No. A oni to brali tím jako za vyřízenou věc. To, že následně probíhalo na ministerstvu další řízení, oni nevěděli. Že jsem já vám napsal dopis, to taky nevěděli, že? A oni nemají teda vlastní právní vzdělání na to, aby věděli, že podaný odvolání, dokud se nevyřídí, tak ta věc není pravomocná. Já vám rozumím asi, kam směřujete, ale... Protože já jsem to třeba věděl, jo, bez právního vzdělání. Jak to, že to neví oni? Já rozumím, kam směřujete, ale říkám, my jsme jim sdělili, že ta rozhodnutí nejsou nicotná. Takže pro ně to, a teď skutečně nechci se vyjadřovat za ně, pro ně to muselo znamenat, že jsou že ta věc je vyřízená. No to nemuselo. Pro ně to znamenalo, že nejsou nicotná, jako to znamenalo pro mě, a že si teda mají počkat na vyřízení odvolání, jako to znamenalo pro mě. A to neudělali. To znamená, že jejich právní znalosti nestačí na to, aby si počkali na vyřízení odvolání. Je to tak? No je. No, tak vy se nebudete vyjadřovat, já to konstatuju. Suše to konstatuju, že právní znalosti celého městského úřadu v Nymburce nestačí na to, aby si počkal na vyřízení odvolání a teprve potom vyznačil právní moc. A nejenom to, ještě mají tu drzost to přihlašovat do nějakého insolvenčního řízení, že? No. Tak na to v případě, že by to skutečně bylo v právní moci, tak na to by právo měli. No, jenom že nebylo. Do insolvenčního řízení obecně. No, jenom že nebylo. No. Dobře, tak to je jedna věc. Aktuálně tu věc asi řešíte, předpokládám, s insolvenčním soudem. No, to jistě. To jistě, já jsem především podal trestní oznámení pro podvod, protože to nic jiného než podvod není. No. Mimochodem, jak se stavíte k tomu, že teda vám podřízený úřad, městský úřad v Nymburce spáchal evidentně podvod? Respektive jeho právní. Já si nedovolím absolutně tohleto hodnotit, aby víte, že trestní řízení má nějakou fázi a no. A podle vás to ne? Rozsudek, není nikdo. Mimochodem, tady všichni máte neví. Právní vzdělání, údajně daleko lepší než já, že jo? Tak já se teda ptám, podle vás přihlásit nepravomocnou, nevykonatelnou pohledávku do insolvenčního řízení není podvod? Já nechci obhajovat, říkám, oni od nás měli sdělení a vnímali to, se omlouvám. Ano. Oni od nás měli to sdělení, které jsme zaslali vám, který se týkalo té nicotnosti, jako nicotný a na základě toho to považovali jako pravomocný ty rozhodnutí. Jo. No. Říkám, tam došlo k tomu vývoji pak jakoby toho listopadu a prosince, kdy jste se ozval a řekste nám, no, považujte to za odvolání, ne za nicotnost. A my jsme to pak posloužili. Mimochodem, to jste měli i bez toho upozornění. Jo. To je vaše povinnost, protože pokud to není nicotnost, tak jste to měli vyřídit jako odvolání. Já jsem vám napsal. To pojali jako nicotnost. No, no dobře, a nicotnost to nebyla, podle vás. A následně jsme rozhodli o tom o odvolání dvakrát. No, ale to teda trvalo, že jo, až vám to řeklo ministerstvo vnitra, jo. Což se teda divím, že aspoň toto řeklo, jo, protože když jsem tam podal výzvu k odstranění nečinnosti, tak taky zamítli. Asi s tím, což už tam teda nenapsali, že vám zřejmě ten pokyn teda dávno dali. No, škoda, že to nezdělili. Mohl jsem si ušetřit nějaký poznámky, který jsem jim k tomu napsal. Dobře, teď bych se rád zeptal na tohle, to zpracovával kdo, tohle. Jistě. No tady máte, vyřizuje Tereza Ronovská. No. Tak kdo? To je tady moje podřízená kolegyně. Aha. Ale pan Chraněk to podepsal, je tam podepsaný pod tím. No tak samozřejmě, tak to bylo z jeho vědomí. To je další věc. Já se přiznám teďka, počkejte, přiznám něco k posouzení podezření ze spáchání trestného činu. Jo, to je podání, to je podnět, tak zahájí, jo, jasně, už tomu rozumím. No. Jenom jak si mimo soutěž se zeptám, vy máte právní vzdělání nebo ne? Domnívám se, že ano. Domníváte se, že ano. To, co je tam popsáno, to podle vás zakládá nějakou podstatu trestního činu? Tak zaprvé si to tady musím podrobně přečíst na to, aby vám řekla, jestli to zakládá. Takže vám to známo není tohle? Toto ne. Toto ne. A ta Tereza Ronovská tady není? Ne. To je škoda. My jsme si slyšeli nějaké vysvětlení lodní.
Ale tak já se domnívám, že to připravovalo a že myslím, že nejlepší poznámky k tomu by vám dal pan Franěk. A ten tady není. Bohužel neskvá hodinu. No tak já si počkám aspoň na váš názor. Můžete. Já budu číst tedy. No, čtěte. Jestli máte ještě nějaké dotazy, tak můžete směřovat tady ke kolegovi, zatímco budu číst. Já budu počkáme, se s tím seznámíte, aby jsme vás nerušili. Můžu se vám jenom zeptat, to sdělení, to pochází z jakého práva? Protože normální je, že pokud účastník podá teda buď, že to jako nicotnost, vy to považujete teda za vyslovení nicotnosti, tak byste měli ale o tom rozhodnout, ne něco sdělovat. Protože nicotnost pomáte z moci úřední. Právní řád paragrafu 77 připouští vydání rozhodnutí v případě, že shledáme, že ta vydaný, nebo že to vydané rozhodnutí je nicotný. Neřeší tam tu situaci, co se děje, když vlastně jakoby neskladáme ty důvody pro to prohlášení té nicotnosti. Takže z toho vyplynulo to, že bylo vydáno to vyrozumění, ve kterém bylo uvedeno, že jsme vlastně neskladali ty důvody pro prohlášení nicotnosti těch rozhodnutí. No, že jste měli o tom vydat teda rozhodnutí, že se odmítá. No, ten zákon no. Tam nikde neuvádí, v tom paragrafu 77 už musíme vydat. No. Považuji ty výrazy za tolik dehonestující, že to vnímám. Tak se vydává jako rozhodnutí. No, skutečně myslím si, že na trestní, jako na nějaký, na úvahu o trestním, či přestupovém jednání to je. To jsou poměrně jako hrubé výrazy za mě. Hrubé výrazy to jsou. A hrubý výraz je u nás trestný čin. Ale tady z tohohle hrubého výrazu, tady už bych se, já teda nevím, jak to vnímáte vy, když něco takového píšete, chcípni co nejdřív i s celou svou rodinou, takový prasata jako seš ty, nejsou dost dobrý ani dám osobnostní moučku. Ještě bychom se z ní, kdyby se skrmila, všichni otrávili píčo jedna. No, je to hrubý vyjádření. Je to velice, velice hrubé a může ta osoba druhá, které toto sdělíte, tak se může bát, jo. Že učení můžete učinit nějaký krok, který by jí mohl ohrozit. Já celkem pokud je to nějaká psychopatka, velice, tak se může bát i bez toho dopisu, že jo? A já tak za to ale nenesu. No. To samozřejmě ano. A já za to ale nenesu žádnou odpovědnost. A není to trestný čin, když se někdo bojí. To je spíš na vyšetření. Ale právě v tom přece se spatřuje ten trestný čin, tím, že vytvoříte určitý nátlak a vytvoříte určitý pocit v tom člověku, který je oprávněný. Ale já nejsem trestně právní právník. To je někdo, jako neříkám, že jsem trestní právo nedělala, ale nejsem teď aktuální trestně právní právník, takže s váma tam nechci. To jsem se právě chtěl zeptat, jestli víte, jaký nátlak činili oni předtím na mě. Ale to ne, že činil nátlak. Kroky. A teď myslíte nátlak v jakém slova smyslu? No tak třeba už jenom to zahájení přestupkového řízení, že jo? Ale tak zahájení přestupkového řízení... Za co? Celkem běžná věc, že jo, pronásledovat lidi za to, že se starají o veřejnou zeleň, je běžná věc, že se zahajuje přestupkové řízení. To jste teď se bavíme říct, o tom, teď se bavíme o tom vašem přestupku, vlastně tom původním. No. Nebavíme se o těch pokutách, bavíme se o původním přestupkovém řízení. No, no, protože od toho to všechno vzešlo, že jo. Ano. Takže podle vás je normální pronásledovat ať už sdružení nebo mě osobně jako předsedu toho sdružení za to, že jsme se starali o veřejnou zeleň. To je podle vás normální, žádný nátlak to nevytváří. Ale prostě došlo takhle, ten orgán to posoudil a ten správní orgán prvního stupně, následně teda i my, a teď nevím, jestli o tom se rozhodoval ty nebo se rozhodoval ty, tak to bylo prostě posouzeno tak, že to přestupkem je. To vaše jednání. Že je přestupkem starat... Ale je tam podaná žaloba. Tak je to v pořádku, tak to ještě posoudí soud, tak to je... Jako proč my bychom se měli pořád domáhat něčeho přes soud, jo? Já předpokládám, že by tady měli sedět normální, logicky uvažující lidi, kteří by takovýhle řízení vůbec neměli začínat, kteří by ho neměli vyřizovat. Protože jestliže se někdo dobrovolně stará o veřejnou zeleň a má na to dokonce 10 nebo 12 let starou smlouvu, tak se žádného přestupku nemohl dopustit. Já mám k tomu víc, ta věc je rozhodnutá, já myslím, že teda ten soud teď se k tomu vyjádří. Soud se k tomu vyjádří. Dobře, a vy se vyjadřujete k tomu, mimochodem, vy jste někdy zasadila nějaký strom veřejně prospěšný? Já myslím, že jo. Jo? Kde a kolik? Nebudu vám říkat kde, protože tak, tak kolik? Opravdu ukazovala na svoje místo bydliště, ale nejméně 10 jich bylo určitě. 10 jich bylo určitě. My jsme jich vysázeli asi 3000. No vidíte. Většinu z nich jsme si zaplatili. 15 let jsme se o ně starali. Ale tak to je hezká činnost. Jo, proč jsme za ní pronásledování teda? Proč nám někdo proti nám zahojuje přestupkový řízení, když to je hezká činnost? Musíte brát, že prostě tam byl nějaký skutkový stav, který byl nějakým způsobem posouzen. Já se do toho nechci vracet, říkám, ten soud to následně posoudí. Třeba nás vyvede z omylu,
že jsme to my posoudili špatně. Jak Nymburk je to, že? Jak Nymburk. Já myslím, že no a vy to posuzujete jak? Jako, že někdo odklidní vyvrácený strom od silnice? Já se budu odvracet od právního názoru tady kolegy, který o tom rozhodují. A ani nemám důvod. No, jako není škoda, že tady takovýhle lidi sedějí, kteří pronásledují lidi, kteří se starají o veřejnou zelení. Neměli byste pronásledovat někoho jiného. Jako to v podstatě nedává smysl, abyste tady seděli. Jo? Protože to, ten odbor jako celý je v podstatě na zrušení, pokud takhle funguje. Pokud pronásleduje lidi za veřejně prospěšnou činnost, vy jste sama uznala, že to veřejně prospěšná činnost je, tak nemá, rovině, nemá opodstatnění. Nejenom sázení, ale i údržba. Protože vysadit stromy a nechat je být, to je v podstatě činnost zbytečná. Dobře, tam... ale už to samotné vysazení, nebo zbytečně bychom asi zabíhali do detailu, ale veřejně prospěšnou činností je spousta činností a samozřejmě je to opravdu záslužná činnost, to, že někdo vysazí stromy. Takže vy jste ji ocenili tím, že... Po dohodě s majitelem, po dohodě... No. No, po dohodě s majitelem, tu jsme měli, dokonce písemnou, že jo, takže po všech těchhle těch krocích byste to ocenili tím, že my máme platit 50 000 pokuty. Ale tam ta skutková podstata byla jinde. Tam byla kde? V dopise, který jsme vynadali těm, kteří to řízení zahájili, že jo, za tohle sto. No jak to, že ne? Bavíme se teď o tom kácení. No. Ano, tak tam se nejedná o dopis, pokud já si tady dobře vzpomínám. Odstranění stromu, který ohrožuje provoz v aleji, je přestupek. My jsme měli čekat na to, až ten strom spadne na silnici a někomu, krom toho jsme měli teda smlouvu i na údržbu, nejenom na sázení. Já teda, jako už to, abych vám řekl pravdu, si to moc nepamatuju, protože už je to delší dobu, co jsem to rozhodoval. Ten spis tady samozřejmě bohužel teďka nemáme, abychom se do toho podívali, jak to bylo. Já si to všechno pamatuju, to vybavuju, není problém. Mám dojem, že vy jste tam jakoby nebyl potrestán za kácení stromu, ale tam to bylo přestupek proti majetku. Bylo to za odcizení dřeva. Za odcizení dřeva. 300 korun, a to je odcizení dřeva za situace, kdy my se tam 15 let staráme, ale že jsem to tam odvez a nenechal se to tam válet. Mimochodem, ten první kmen, ten se tam válel asi 2 měsíce. To je podle mýho názoru zanedbaná péče ze strany silnic, vaší krajské organizace, že jo, a věc opuštěná. Protože jestliže to nemá žádnou výraznou hodnotu a válí se to u silnice, tak je to věc opuštěná a je... Řekl bych povinností každého, kdo má tu možnost tuhle tu věc odstranit a uklidit. Kdybychom to tam nechali válet, tak se tam válelo ještě dalších 5 let. Silnicím to bylo úplně jedno. Teprve až my jsme to odvezli, tak jim to začalo strašně vadit a strašně to začalo zajímat. Že jo? A vy následně všichni na to. Jo? To znamená, místo, aby to ten první zastavil, už ten fízl na té fízlárně v Nymburce to měl správně zastavit. To bylo 300 nebo kolik to bylo? 240 korun. No, 200. My jsme investovali do té, ale jenom do té jedné, 50 000 korun. Jo? Není vám trapný jako někomu vyčítat, že ukradu dřevo za 240 korun, když 50 000 do té ale investoval? To vám není trapný? Já se nevím, jak se vám půjdu na vyjádření. No, protože to dost dobře nejde, jo? Je to trapný, jo? Máme vydané rozhodnutí a... No, blbý, že jo? Já jenom říkám, že jste tady úplně zbytečně, protože vy jenom přiděláváte lidem starosti a problémy, jo? Místo, abyste je řešili. Dobře. Počkáme, až rozhodne soud, samozřejmě. A pokud se prokáže, že vaše rozhodnutí bylo špatné, tak doufám, že si to vyhodíte důsledky, že opustíte tyto místa, ti, kteří ty věci rozhodovali. Že se vzdáte své funkci, protože tak hloupý rozhodnutí, já to musím nazvat hloupým. Já jsem hloupější v životě neviděl. V životě neviděl, to je prostě útok na občanskou angažovanost. To je prostě otevřený sdělení, seďte doma, o ní se nestarejte, běda, jak něco uklidíte. V tu ránu nás máte všecky za zadkem, takovouhle hromadu různých úředníků, fízlu a já nevím koho, a budeme vás otravovat po zbytek života, protože potřebujeme vykazovat činnost, protože jinak bychom nic nedělali, že jo? No. Těším se opravdu na ten soud, se těším. A pokud teda dopadne v náš prospěch, tak doufám, že se vzdáte funkce. Že ji dáte k dispozici. Že ji dáte k dispozici. A myslíte si opravdu, že dopadne tady, když to je zase nástroj? Rozhodně to bude přenášet. Uvidíme. Uděláme prostě všechno. Uvidíme, uvidíme. Já vám řeknu, že kdyby věděli, že to nedopadne dobře, tak takový rozhodnutí dát nemůže. A ještě se zeptám, vám připadá normální, aby se každý občan pořád dovolával něčeho u soudu, když tady je celý správní systém, který má fungovat? No. Máte ty mimořádný a řádný opravní prostředky. No, a jako kdo si to má pořád platit, že jo? Všichni tam chtějí nějaký poplatek. Proč to mimochodem neplatíte vy? Vidíte, to je proti vašemu rozhodnutí. Protože to je proti. Protože to je proti vašemu rozhodnutí. Já nemůžu. Ano, my vám zaplatíme náklady řízení v případě, že to prohrajeme. No, že to prohrajete. Pokud to neprohrajete nebo pokud to dopadne nějak jinak, tak nic, jo. A do té doby, i kdyby jsme platili, když by soud potvrdil, že ta věc je správná, proč byste vám platili náklady řízení?
Protože je to nespravedlivý na první pohled. Proto. Dobře, pro vás, ale no. Když ten soud rozhodne, že by to bylo v pořádku. A pro vás je to spravedlivý teda? Nebo pro někoho jiného? Přivejte mi někoho, pro koho to je to spravedlivý. Já se bavím čistě o těch nákladech řízení teď. No. Že vám samozřejmě náklady řízení budou z naší strany uhrazené, pokud budete úspěšní. Zpětně, že jo, a doví kdy. Logicky ve chvíli v té doví kdy. Podle toho, jak soud rozhodne a správní soudy tady na Krajském soudě v Praze rozhodují zcela stejně, a to tak do 30 dnů. To jsem teda zvědav, protože tohle, tohle podání už tam musí být. Takže to se nemusíte bát. Vyberete platy, já žádnej plat za to neberu. Proč my bychom vás měli zálohovat? V čem zálohujete? V tom, že podáváme žaloby proti vašim špatným rozhodnutím a musíme si je zálohovat. V tom. Ale my nemůžeme přece hodnotit... Tomu rozumím, ale... Ano, my máme totiž nárok na spravedlivý rozhodnutí už v prvním stupni, a ne až v 50. Ano. Za prvé a za druhé, vy to víte moc to, že máte to vzdělání a víte to, takže vy víte, jak dopadne soud, že jinak byste takové rozhodnutí nikdy nevydali, protože by následoval trest. Ale to nevíme, to není pravda. My nevíme, my tady musím říct spousta rozhodnutí. Ne, nemohli vydat. Tady je jiná věc, i kdyby nám nakrásně ten soud dal... Počkejte, i kdyby nám nakrásně ten soud dal za pravdu, tak vám je to úplně jedno, že jo. Vy prostě zrušíte rozhodnutí, zaplatíte ne ze svýho nějaký náklady řízení a klidně pojedete dál, tak jak jste jeli předtím. Pro nikoho to nemá žádný důsledky, nikdo se nemusí za nic omlouvat, nikdo nemusí nahrazovat škodu a budete vydávat tyhle nesmyslné rozhodnutí dál. Je to tak? Jaká škoda? Vám vznikla škoda, tak máte možnost samozřejmě přece podat občanskou právní žalobu. No, já budu pořád podávat žaloby, pořád tam budu platit soudní poplatky, že? No. Jako kdo to bude platit? Poplatek vám vždycky zaplatí ten, kdo je neúspěšný ve sporu. No, ale až po sporu, že? To ne před sporem. To má logiku, no. Protože nemůžete vědět, jestli ten spor dopadne tak, jak dopadne. To nemá logiku, jo, protože... Nemá to logiku, protože my máme nárok na to, aby ty úřady rozhodovaly správně, aby měli kvalifikovaný zaměstnance, aby ti měli smysl pro přirozenou spravedlnost, když už jí někdo teda tenhle ten smysl evidentně vyměl z hlavy. Já nevím, na co to vzdělání teda máte, když nejste schopni ani tohle z toho rozlišit. No. Spravedlnost. No spravedlnost, obyčejnou selskou spravedlnost. Každý sedlák má vyšší smysl pro spravedlnost, než vy s těma vašima vzděláníma. Jo. Ať už vy, nebo ty v tom Nymburce. Ty v tom Nymburce vůbec, ti si vůbec nedokázali vysvětlit to, co dělají. Jo. Ti nás akorát chtěli pronásledovat. Za to, že se staráme o veřejně prospěšnou činnost, za veřejně prospěšnou zeleň. Ten dendrologický posudek. No, my se tady dneska spolu vidíme poprvé, tak si myslím, že úplně není na místě hodnotit někoho vzdělání, ale myslím si, že to... Vy tady děláte první den? První den tady nejsem. A jak dlouho tady jste? Já osobně půl roku. Půl roku. Takže když to tady probíhalo, tak jste akorát přišla. Vaše kouzlo, právě jsem přišla. No. Ale to je přece to není žádnou umluvu, to je úplně jedno, kdybych tady byla nebo nebyla. Já vám k tomu mám, jestliže vy říkáte, jak je to spravedlivé, tak musíte přece jako právnička vědět, že vůbec ty přestupkové řízení jsou naprosto v rozporu s ústavou. Protože vy toho člověka, my teďka máme řízení, že vy ho vyšetříte, vlastně kolikrát ten přestupek, vy znesete obvinění a zároveň ho odsoudíte. Tři v jednom, to prostě to neexistuje. To je zase střet zájmu. Počkejte, jak to myslíte? Já vám nerozumím, protože my zneseme obvinění, to je normální proces. Teprve ten člověk, až teprve pravomocným rozhodnutím, tak je rozhodnuto o jeho vině. Dívejte, já konkrétně. Do té doby ne. Já jenom ukázat na ty přestupkové nesmyslné vůbec úřady. Protože my teďka vlastně, my jsme nenosili roušky. Ano, v době covidové. Když policie to nemá právo šetřit, tak to nahlásila hygiena. Ano. Hygiena to teda vyšetřuje přímo už té přestupkové komisi. Přestupkové, no? Ano. Nebo... Ona to nemá právo ani nahlásit. No to je jedno, policie to prostě oznámila, přitom to nemá ani právo oznamovat. Takže co udělala ten úřad? Zahájil šetření. To znamená, to, co jim předložili za důkazy, tak to oni prostě přijali, že to je v pořádku, prokázali, to znamená zamají toto a vydali příkaz. Jo, to znamená... Ano, vydali znamená, příkaz a uložili, teď se tam uložil vám pokutu, nebo pokutu, ano, co uložil pokutu. Tak, jo. Nezdá se vám to o střetu zájmu, že oni dělají vyšetřovatele,
vlastně obviní vás a zároveň vás odsoudí, že ten jeden člověk vykonává tři funkce za raz, není to narušení dělby moci? Ale takhle, vy si to asi, já chápu, kam směřujete, vy směřujete do toho, že trestní řízení, pokud je o trestní řízení, no, je rozdělené v tom smyslu, že tam máte vyšetřující policii, pak je tam státní zastupitelství a následně soud. Chápu to tak. No policie a státní zastupce je to v tom správním řízení je trošku jinak, no. tam je to malé trestní řízení. A v tom je ta protiústavnost. Já to tak nevnímám, ale to, když se potkáme názorově, to si tady můžeme povídat. Je menší zájem na tom hledat i ty argumenty pro toho obviněného. Kde z toho je jediný? Ale já teda nechci zasahovat přímo do této vaší kauze, to bych se nerada tomu vyjadřovat, protože se to nehodí, myslím si. Já bych se rád vrátil tady k tomuhle. Vy tam teda spatřujete nějaký trestný čin? Já neříkám, že tam spatřuju trestný čin, ale přinejmenším bych to vnímala. Jako takhle, kdyby se to dotklo mě, no. Kdybyste to napsal mě, tak taky bych z toho dobrý pocit neměla. No, ale jelikož samozřejmě my se tady vidíme poprvé, tak by taky ta situace byla jiná. Já nevím, v jaké souvislosti, jak často tam chodili taková podání a jaká obava mohla vzniknout na druhé straně. Neobvíte mě, pan Fiala se taky necítí komfortně, když ho takhle to nasledují a musí platit a musí podávat odvolání. Ale já vůbec nemluvím o tom, vůbec si nedovolím jako soudit, jak se pan Fiala cítí. No, to, takže stejně jako on si to nedovolí umět. Ne, vy jako vycházíte z toho, že se to mohlo někoho dotknout a vy myslíte, že když jsem ten dopis psal, že se mi nic nedotklo ze strany toho úřadu? Dobře, ale v tom případě teda tak na vašem místě asi stálo za to vysvětlit, proč tedy taková slova jste použil. No tak tam jsou taky vytržené citace, dost možná, kdyby tam byl ještě vodopis zpátky, tak byste se to z toho dozvěděla, nebo kdyby ta složka byla celá, určitě to nebylo jenom pro nic za nic. No, protože já nikomu nenadávám, nikoho, mimochodem mám v posudku napsáno, že nejsem primárně agresivní osoba. To mám v posudku už někdy. Posudku jakém? Zdravotním. Když se dělali opatrovnické řízení, tak se vystavovali na oba rodiče posudky. No a já tam mám napsáno, že nejsem primárně agresivní osoba. To znamená, pokud jsem na někoho agresivní, tak si za to může sám, protože mě něčím vyprovokoval, nějakým způsobem se ke mně choval. Arogantně, drze, porušil moje práva nebo něco podobného. Rozumím tomu, takže nejste primárně agresivní osoba, že tady, teď mi to tam vyložte, že tady agresivní dokážete být v případě, že jste vyprovokován, chápu to správně? No, to je v podstatě sebeobrana, že jo? Protože kdo nereaguje na to, že ho někdo napadá, tak podle mě nemá zdravý reflexy. Protože normální je se bránit. Mm-hmm. No, pokud vás někdo napadne, tak se bráníte. Pokud ne... Intenzita je podle intenzity. No. A já jsem tady byl tím úřadem napadený opakovaně, neobyčejně sprostě a několikrát, několikanásobně. A takovými slovy? Ne, slovy ne. Já bych mimochodem uvítal, kdyby mě napsali takovýhle dopis, jo? Uvítal. Rozhodně víc než nějaký předvolávání nebo nějaký pokutování, já nevím co, protože bychom si to vyříkali hned z očí do očí. Jo. Já jsem mimochodem... Si nemůže úředník dovolit s vámi takhle. No, právě, že si to nemůže... A vlastně i normálně člověk no, takhle nemůže. Že si to nemůže dovolit, ano. Nemůže, ale to, že někoho předvolává, neznamená, že je slušný nebo že jedná slušně. Jo. To je zná ještě daleko zprostěji, než jsou tyhle ty slova. Aspoň já to tak rozhodně vnímám. Protože má moc vás někam předvolat a protože vás může pokutovat, že jo? Já mu za to můžu jenom vynadat, nic jinýho. No, tak jsem to tady udělal. Vás jsem se ptal, jestli tomu spatřujete trestný čin. Já jsem vám na to odpověděla, že bych tam podezření viděla. Podezření, ale důležité by byly okolnosti. Tam jsou okolnosti důležité. Na orgánech řízení, ne? Jestli oni skladají, jako jestli to taky nebo není. No tak někdo jim to postupoval, a ku podivu jim to nepostupoval ten, komu to bylo určený, že jo? Což mě teda zaráží, protože v tom případě váš úřad ještě vyvíjí iniciativu, ačkoliv na jedné straně nevyřizuje odvolání, tak na druhé straně vyvíjí tuhle iniciativu a rozesílá různý oznámení, který rozesílat nemusí z vlastní jaksi iniciativy. Máme podezření, a to máme úplně všichni, pokud máme podezření, že by mohl být spáchán trestný čin. Tak máme oznámit. Dobře, ale předtím to... No, to jistě, ale dostal to předtím někdo v Niborce a tento podezření asi neměl, protože to nikam nepostupoval. Já to podezření teda nemám taky, ne proto, že bych se chtěl nějak hájit, ale protože tohle je prostě sprostej vulgární dopis. A nic víc. Sprostej vulgární dopis není trestný čin. U nás aspoň ne. Nevím o tom, že by byl. Orgány činný trestním řízení, primárně teda ten vyšetřující orgán policejní, pokud to bude dál na státní zastupitelství. Uvidíte. Nebo se to posune do přestupkového řízení. No, já jsem to viděl, já se jenom ptám na vaši iniciativu, jo? Protože tady evidentně ta iniciativa vzešla z vaší strany a to za situace, kdy jste nevyřizovali ani to odvolání. No. Já jenom ještě, jestli k tomu můžu, protože tady jsou některé ty
Takže tady bylo napsáno, nevím, kde to bylo, ale že... To klidně zavřete. Že v tom... Jo, obsahující výhrušky. Obsahující výhrušky. A tady čtu brzy chcípní. Brzy chcípní je podle vás výhruška? To... Já se k tomu fakt víc nebudu vyjadřovat. Opravdu ne. To je... Co to je z češtinářského? Byl to můj subjektivní názor. A myslím si, že to do toho nepatří. Tak mi ho klidně řekněte. Já jsem rozhodně silnej dost na to, abych si ho vyslechnul. Ale brzy chcípní z češtinářského pohledu je to co? Je to rozkaz. Je to rozkaz? No jistě. Brzy chcípní rozkaz. To je rozkazovací věta. Nebo přání. Nebo přecí věta. Brzy chcípní. Můžeme tady udělat rozbor věta. Já bych spíš řekl, že to je teda rozkaz a ne přání, ale budiš. I kdyby to bylo přání. I kdyby to bylo přání, tak to pořád není výhruška. Jo. Takže tady ten, kdo to psal, ta Tereza Ronovská a ten, kdo je tady podepsaný, to byl ten Petr Franěk, tak podle mě neznají češtinu. Protože rozkazovací způsob není žádná výhruška. Vy jste právnička, co je výhruška? Dejte mi příklad výhrušky. Tak já vám dám příklad výhrušky. Byste neměl pocit, že používám něco na příklad. Ne, opravdu nebudu vám dávat příklad výhrušky. No, tak já vám ho klidně dám. Já tě zabiju, to je výhruška. Já ti utrhnu nohu, to je výhruška. Zítra si na tebe počkám a zmlátím tě, to je výhruška. To rozhodně. No tak. Takže ne rozhodně, co to tady bylo, chcípni nebo něco takového. Jo, chcípni co nejdřív. To není výhruška. To je rozkaz. To je rozkaz. Pokud to nevíte, tak nemíte česky. A to je právě to, co jsem chtěl tady vyřešit a napsat o tom záznam, protože osoby, které nezvládají úřední jazyk a nejsou mu schopni pořádně porozumět, nemají ve státních nebo městských službách co pohledávat. Já se rovnou teda vás zastavím, jste chtěl se úřední záznam, takže se píšeme úřední záznam. Ano. Jo, jenom abych jako byl to určitě, na to. To určitě. A tohle tam bude jako jeden z bodů. Dobře. Jo, protože to výhrušky nejsou. A kdo to psal a označil to za výhrušky, tak neumí česky. No. Což je teda ten váš šéf zřejmě, Petr Franěk, že? No, vedoucí odboru. To je šéf, ne? Ano, šéf. Tak. Můžeme to pojmout i takto, ale je to vedoucí odboru. No, dobře. Takže to jsme si vyjasnili, co je tohle. Teď jsem se chtěl zeptat, co to mají na vstupu za pokyn ohledně mojí občanky. A kdo? Občanky? Ano. A kdo vám to tady volal, když jsme přišli? Všichni musí volat. Každý, kdo přijde sem do budovy. Ne. Když jsme seděli tady, tak vám někdo volal a vy jste říkala, že to je v pořádku. Ano, tak kdo vám volal a co chtěl? A na té vrátnici, takže paní chtěla jen občanku. Takže je mi to teda trapné, ale já vám ráda ukážu, kdo mi volal. Ne, mě to stačí říct, já vám budu věřit. Moje dcera. Aha, dobře. Dobře, tak jo. To něčím projela, tak řekla, tak si volala. Měla starost, protože se jí... Ne, má tam nějaký záznam, tak pan Fiala... Ale ne, každý, kdo sem přijde, i kdyby to byla právě moje dcera, která mě sem přijde navštívit, která tady ještě nemá občanku, tak z vrátnice mi musí zavolat, to je pokyn. My musí zavolat, aby přišli. Ne, my jsme se na... Takže mi volali, protože se nemohli dovolat Petrovi Frankovi, a já jsem jeho zastupující osoba, no. Tak volali mě, no. Abych věděla, že někdo se pohybuje v rámci úřadu. Dobře. To je naprosto normální běžný. To je normální, ale normální už podle mě není, že se volá na nějaký bezpečnostní oddělení a ta paní tam z toho bezpečnostního oddělení přišla. Takže se ptám, co to máte za opatření. Jo, takhle. To je v případě, ano, je pravda, že můžeme zavolat ještě, máme tady takový štáb, který napomáhá komunikace. To jo, to je pravda, to tady je. A ona jako s náma nemohla komunikovat, nebo co? Ta paní na vrátnici? Ne, paní na vrátnici, to by bylo jakoby tady pro komunikace mezi námi. A my toho nevyužíváme aktuálně. To je ten bezpečnostní odbor, jo? Například. To znamená, že pan Fiala je nějaká nebezpečná osoba? Ne, to znamená, ne, že... Ne. Jako co bylo smyslem toho, že ta paní přišla, ne, tam měla jít s náma teda? Ne, to je krizový štáb. V případě, kdy bychom tady měli nějaké jednání, vás je poněkud vícero, řekněme si to narovno. Jste tři, máte kameru, může to vyvolávat... Tak ta kamera je naživo, takže vy víte, pořádku. To je v podstatě i pro vás pojistka. V pořádku, jako to je úplně v pořádku. A proto říkám, ale my tady nikdo tady s náma není, jak vidíte. Takže no. berte to jako bezpředmětné. A vy přece rozhodujete spravedlivě, tak čeho byste se měli bát?
Tak já nevím, to bychom se asi dostali do nějakých filozofických úvah, typu střelce na filozofické fakultě. Já jsem jenom, tam byl nějaký záznam jen u pana Fialy a museli mít bezpečnostní službu, takže pana Fialy zajímá, co tam je uvedeno. Jako, netuším, co nevíte. A co bylo smyslem teda toho příchodu té bezpečnostní služby, to nevíte taky. Vy jste říkala usnadnění komunikace. Usnadnění komunikace. To znamená, jako, že by ta paní šla s náma a že by tady s náma seděla. Ano, v podstatě něco jako mentor. Mediátor. Ten výraz mi nešel přes pusu. Že oni mají za to, že my nejsme schopni jaksi sformulovat svoje vlastní vyjádření, jo? Že by to sformulovala za nás ta paní. Co psycholog sám přišel? Tak pokud by to bylo ku prospěchu věce. Dobře, no tak jo, tak můžeme sepsat ten záznam. Můžeš psát, nebo budu psát? Já s tím problém žádný nemám. Tomochodem, měli byste tady mít záznam z posledně, ten byl někdy v listopadu. A já mám malo se na počítači, vlastně s vámi se pisovalo v cekolení. Ano, to se pisovalo. Je 21. Ano. Jak jsme byli teďka na tom soudě, tak počet sledujících byl celou dobu nula. Ale není to opěvňované, nikdo vám nezasahuje do vašich účtu, ne? Ale teď už se to pohnulo. Tak můžu? Takže účelem naší návštěvy bylo projednat dva body. Za prvé, postup tohoto odboru krajského úřadu při vyřizování odvolání podaných do rozhodnutí městského úřadu v Nymburce ve věci udělených pokut za hrubé vyjadřování mé osobě. Ano, městského úřadu v Nymburce. Městského úřadu v Nymburce. Proti udělení pokut za údajně hrubé vyjadřování. Dvou pokut ve výši 15 a 30 tisíc korun. Ve výši 15 a 30 tisíc korun. Ano. Tak, z vyjádření odboru jsme pochopili, že po reakci na odmítnutí námitky nicotnosti byl spis postoupen ministerstvu vnitra, které rozhodlo že se námitky mají vyřídit jako řádná odvolání. Toto rozhodnutí
bylo krajskému úřadu známo od prosince loňského roku. Je to tak? Skutečnost, že si městský úřad v Nymburce vyznačil právní moci. Městský úřad v Nymburce. Vyznačil právní moci na obou těchto usneseních. Nemá údajně žádnou spojitost s krajským úřadem. Z tohoto sdělení jsem jako účastník řízení pochopil, že městský úřad v Nymburce si právní moc vyznačil svévolně. Čárka, aniž čekal na vyřízení odvolání. To je bod jedna. Svévolně, aniž čekal na vyřízení odvolání. Bod 2 bylo oznámení o předání věci k posouzení sepsané Terezou Ronovskou ze dne 11.10.2023. Které postupuje některá vyjádření z posuzovaných dopisů státnímu zastupitelství v Nymburce k posouzení, zda nedošlo ke spáchání trestného činu. Podání je výslovně uvedeno, že dopisy obsahují výhrušky. Jako typický příklad je uvedeno, do uvozovek chcípni co nejdřív i zcela... Jako typický příklad a na prvním místě je uvedeno do uvozovek. Chcípni co nejdřív i s celou svou rodinou uvozovky ukončit. Věc rozebrána z pohledu jazyka českého a pracovníkům úřadu sděleno, že se jedná o typický rozkazovací způsob, čárka, přičemž výhrušky je třeba formulovat zcela odlišným způsobem. Následně dáno několik příkladů formulace typických výhrůžek. Tak. Z výše uvedeného je dovozováno,
že osoba, která oznámení psala, a osoba, která oznámení podepsala, nerozumí na dostatečné úrovni českému jazyku, čárka tedy jazyku úřednímu, tedy jazyku úřednímu, a jako takové jsou tyto osoby nezpůsobilé pracovat kdekoliv ve státní správě. A jako takové jsou tyto osoby nezpůsobilé pracovat kdekoliv ve státní správě. Čárka, protože nesplňují základní podmínku dostatečné znalosti českého jazyka. Dostatečné znalosti českého, tedy úředního jazyka. Odstavec. Na základě obou výše uvedených skutečností pracovníci tohoto odboru úřadu byli vyzváni aby v případě, že soud rozhodne o zrušení jejich rozhodnutí, dali své funkce k dispozici. Dali. Tak, to je všechno.
Jedna pro vás, jedna pro nás. Jo, už jste to podepsala rovnou. Já jsem to rovnou podepsala. Ano, samozřejmě, já souhlasím. My se snažíme jenom odrážet útoky, nic jiného v poslední době. Na nikoho sami neútočíme, ale odrážíme útoky. To je to, že nejsem primárně agresivní osoba. Ale za ty roky prostě toho odrážení už toho můžete mít taky někdy plný zuby. Protože těch, co se střídají na druhé straně, je nekonečně mnoho. Jo. Zatímco nás nekonečně mnoho není teda. Jestliže by 10krát trestně stíhané. Ještě jednou, prosím. Že by byl 10krát trestně stíhané, 10krát osouzen. 10krát odsouzený a následně zproštěn. 10 zproštějících rozsudků. V rámci jako odvolacích řízení. Jo? Nebo většinou spíš dovolacích, nebo v rámci ústavní stížnosti. Ale 10 zproštějících rozsudků. To znamená, proběhlo nějakých 10 trestních stíhání, kde mě napřed samozřejmě všichni odsoudili, a pak to někdo zrušil. Někdy až po nějaké dlouhé době. A byl ve výkonu několikrát. A já se mám pořád dívat na to, jak mě otravují furt další a další, že jo. Za to, že sázíme stromy a za to, že se o ně staráme, jo. Místo, aby nám někdo poděkoval. Protože dokud jsme to nedělali, tak to nedělal nikdo. A nedělal by to zas nikdo, jo. Prošla taky speciálníma kriminálama, že jo? No tě mají nejhorší maricky, no. Ne, teď. Komunisti ti, ačkoliv věděli, že je nemám rád, tak se ke mně chovali celkem slušně, jo. Nebo řekl bych s respektem, aspoň tak. Vy netušíte, jak se dá, nebo možná tušíte, jak se dá vlastně ta spravedlnost jako využít jako nespravedlnost. To nemluvím o tom, že třeba některé ty trestní rozsudky, některé ty trestní rozsudky, zejména v tom roce 2011-12, ty byly vydány jenom proto, aby si pokryli to, co už jsem odseděl. Aby mě prostě nemuseli platit odškodný. Protože se dodatečně zjistilo, že jsem vlastně 6 měsíců seděl úplně bezdůvodně, že na to neexistuje žádný rozsudek. Tak si ho nevydali za pohrdání soudem, že jo. A mě nemuseli platit 500 000 odškodný. Debilové. Všude jich sedí desítky. A já na ně mám mít jenom jedny nervy. Tak. A z těch 10 trestních stíhání mě odškodnili za 2. No. Tak jako kde to jsme? Dobře, jedno je vaše. Jedno je moje. Není to co. Děkujeme aspoň za přijetí, když už ne za spravedlivý rozhodnutí. Radši bychom sem chodili z jiných důvodů a při jiných příležitostech, ale pokud je to nutné sem chodit takhle, tak bohužel musíme. Mějte se hezky. Je potřeba se dívat i na tu druhou stranu, protože vy shromažďujete důkazy jenom vždy, jenom ty negativní. Ty pozitivní bohužel vám nějak uchází. A když jsme tady u toho oznamování, tak já jsem oznámil všem krajským hejtmanům, odstraňování demokratických základů zhora. Zatím nikdo nepodal do trestní odlámy. Důkazy se mi k tomu předá. No, třeba hezký zbytek, ne? No, nám všem. Dobře, aha. Já myslím, že se ani moc vyjadřovat nebudeme, protože pokud to lidi sledovali, tak já myslím, že to bylo celkem výstižný a vše objímající a vše pokrývající jednání, kde jsme vyjádřili, co jsme chtěli, sepsali jsme, co jsme chtěli, oni ví, co jsme jim chtěli říct, my to víme taky, máme to černý na bílým a jdeme domů. No dobře, ale kolik jsme museli už do toho věnovat energie? No jasně, no. Jo, no to to věnujeme furt, ale to jsme jim taky několikrát řekli, že jo. No. Jo, že... Umění je taky včas skončit. No. Tak, takže mějte se hezky a zatím naschledanou.